únorovém vydání magazínu zjistíme, jak fungují biologické hodiny u matek s dětmi. Podíváme se do ordinace na vyšetření hlasu pomocí videokymografie a na závěr se pokusíme objevit tajemství RNA. Biologické hodiny zajišťují časovou koordinaci fyziologických a metabolických procesů v našem těle tak, aby probíhaly ve správnou denní dobu a byly vzájemně optimálně načasovány. Narušení správného vývoje biologických hodin má negativní dopad na zdraví člověka a může vést k rozvoji nejrůznějších onemocnění v dospělosti. Proto je v současné době velmi důležité zkoumat, jak se mechanismus biologických hodin vyvíjí v průběhu života. A bylo prokázáno například, že děti narozené matkám, které měly narušený vnitřní časový systém a s tím spojený denní biorytmus, měly větší riziko rozvoje různých onemocnění, jako jsou právě zánětlivá onemocnění, střeva, anebo potom metabolické poruchy, jako je diabetes a obezita. A v tomto případě nebo rozvoji těchto onemocnění se dá předejít posilováním vnitřního časového systému té těhotné matky. S tím souvisí teda její pravidelná organizace spánku, tak aby se snažila chodit spát a vstávat ve stejnou dobu, aby se matka pravidelně stravovala a také pobyt na přirozeném světle, které je nejdůležitější pro seřizování našeho vnitřního časového systému. V období během těhotenství a těsně po porodu jsou biologické hodiny embryí nebo novorozenců seřizovány výhradně signály od matky. Mezi důležité signály patří například hormonální signalizace, významným hormonem je melatonin. Syntéza a produkce hormonu melatoninu je v těle matky řízena jejími centrálními biologickými hodinami, a takže hladina melatoninu je vysoká v noci a nízká ve dne. A jelikož tento hormon prostupuje placentou, tak těhotná matka pomocí tohoto hormonu může informovat plod v děloze o tom, kdy je den a kdy je noc. Ten hormon melatonin je také obsažen v mateřském mléce, takže i těsně po porodu je hormon melatonin velmi důležitým signálem o tom, kdy je den a kdy je noc pro ty novorozence. Časový systém člověka žijícího v moderní společnosti, těhotné ženy nevýjímaje, je často narušován kvůli změně životního stylu. Ke správnému vývoji časového systému je nutné dbát na pravidelnou časovou organizaci doby spánku, mateřskou péči a příjem potravy. Videokymografie je speciální vyšetřovací metoda optická, která se využívá pro sledování kmitů hlasivek. Ze začátku byla vyvíjena jako základní metoda pro vyšetřování, vlastně pro zjištění, jak hlasivky fungují, a postupem času se zjistilo, že může mít velký význam pro klinickou praxi, a to se také ukázalo za poslední vlastně desetiletí, že jsme schopni daleko přesněji diagnostikovat problémy pacientů, kteří vlastně mají problémy s hlasem. Tak ty hlasové indispozice jsou nejrůznějšího typu, ale především je to chrapot a chraptivost kvůli nejrůznějším onemocněním. Že jo? A my potřebujeme diagnostikovat, o jaké onemocnění se jedná, jestli je to onemocnění zánětlivé, a když zánětlivé, tak jaké. A nebo třeba jestli je to onemocnění nádorové, nebo jestli je tam nějaký útvar třeba v tom hrtanu a podobně. Videokymografickou kameru používáme už řadu let. Víte, že je to český vynález pana doktora Švece, takže prostě máme tu kameru k dispozici a pracujeme s ní a dávno jsme zjistili její tedy nesporné výhody, ale právě to hodnocení je relativně obtížné a vždycky, když přijde nějaký nový lékař, tak trvá poměrně dlouho, než se zorientuje v tom obraze. My jsme se spojili s odborníky z UTUJE za účelem zlepšení analýzy kmitání hlasivek. Původně vlastně lékaři se hlavně dívali na obrázky a všechno se diagnostikovalo jenom pomocí zraku. A tak jak v současné době jsou požadavky na zlepšení a kvantifikaci nálezů, tak jsme právě se spojili s odborníky z UTUJE za tím účelem, abychom udělali obrazovou analýzu.
a na základě obrazové analýzy, abychom lépe kvantifikovali kmitání hlasivek a dostali i vlastně čísla, která nám umožní posoudit, jak se vyvíjí stav pacienta například před léčbou a po léčbě. Naše softwarové metody v těch datech hledají vlastně charakteristiky vibrací. To znamená, když máme hlasivku, hlasivka vibruje, to se projeví v těch videokemografických datech. A softwarově my hledáme hranici těch vibrací, hledáme, kde to vibruje, no a následně počítáme, jak rychle to vibruje, jestli pravá a levá hlasivka vibruje stejně, jaká je amplituda, to znamená míra otevření té hlasivky, což všechny tyhle údaje jsou důležité pro lékaře a napovídají něco o tom, jak ta tkáň tam funguje, jestli je zdravá, měkká, jestli se všechny ty vibrace šíří tak, jak mají. No a nebo je tam tuhá tkáň, například způsobená tumorem nebo nějakým zízvením, které vlastně potom zabraňuje správným vibracím a v důsledku vy chraptíte nebo dokonce nemůžete mluvit vůbec. No a naše frekvenční analýza těch dat umožňuje online i hned říct lékaři v tom obrovském balíku dat, tak tenhle a tenhle soubor, tahle a tahle část toho balíku je pro vás užitečná, tam se dívejte, tam jsou ty vibrace a nemusí lékař manuálně projíždět postupně celé video a zjišťovat, kde vlastně najde těch pár kousků, které stojí za to analyzovat a kde vidí ty vibrace. Dnes večer nás čeká slavnostní představení Dvořákovy opery Rusalka a je to v rámci slavnostních představení Akademie věd České republiky ve spolupráci s Národním divadlem. Kdyby lidské poznání bylo jedno tělo, tak jedna noha je věda a druhá noha je umění. Takže si myslím, že je tam vzájemné obohacování se z hlediska vědy těmi znalostmi a z hlediska umění, tedy to tím emocionálním nábojem. Druhá věc, dávají stejné sdělení, prostě nějaký poznatek o současném světě nebo nějakou reflexi, každý ovšem jiným způsobem. Já si myslím, že jenom společnost, která si váží své kultury, se může stát společností úspěšnou. Takže já přeju vlastně nejenom akademii, aby v tomto směru se nám dařilo a udělali jsme aspoň krok. Skupina chemické biologie pod vedením doktorky Macíčkové-Cahové používá chemické nástroje k pochopení biologických systémů. Konkrétně se jedná o RNA. A co to vlastně RNA je? Buňka je tvořena vlastně DNA, RNA a proteiny. DNA nese genetický materiál, je to velmi stabilní molekula. RNA se dlouhou dobu myslelo, že je pouze přenašečem informace a nese tu informaci o tom genu na ribozom a tam dochází k přepisu a k překladu do řeči proteinů. V poslední době se ale ukazuje, že RNA není jenom mediátorem, ale že má spoustu dalších rolí, které my ani v tuto chvíli neznáme. A naším cílem je vlastně ty role odhalit. Molekuly RNA jsou na rozdíl od DNA velmi nestálé. DNA můžeme studovat i po staletích, například vyizolováním z mumií. Oproti tomu RNA má poločas rozpadu v řádu sekund až minut, maximálně hodin, ale to jen ve výjimečných případech. Přesto příroda investuje mnoho energie do jejich chemické přeměny. Ve většině případů ale vůbec netušíme, z jakého důvodu. Ono se ví, že RNA se skládá ze čtyř základních stavebních bloků A, C, G, U. My se na to vlastně můžeme podívat tady docela na tom legu. Jo? Jenomže my už víme, že krom toho A, C, G, U, když si to představíme, tak třeba tohle je A, C, G, U, tak jsou tam ještě různé RNA modifikace. Ty RNA modifikace jsou známy především ribozomálních RNA a v té RNA již je
přibližně 95%. Což znamená, že když vyizolujeme RNA z jakéhokoliv vzorku, tak 95% bude tady těchto RNA, ribozomálních té RNA. RNA modifikace je jiná varianta stavebních bloků A, C, G a U. Tyto varianty ovlivňují stabilitu lokalizace a hlavně funkci celé RNA molekuly. Badatele ale zajímá právě těch zbylých 5%, mezi kterými je kódující a regulační RNA. O regulačních RNA se toho obecně ví velmi málo právě z důvodu jejich nízké koncentrace. Porozumění jejich detailní chemické struktuře by vědcům mohlo pomoci pochopit mechanismus jejich účinku. Naším cílem, nebo to, co my tady v laboratoři děláme, je to, že vlastně izolujeme totální RNA, pak ji nějakým způsobem nakoušeme. To moji studenti vždycky ukazují, že tohle je nukleáza P1, která umí tady štípnout, rozkousnout ten provázek a tady nám to pěkně padá. A tady pak máme všechny ty stavební bloky té RNA takhle dohromady. Když si představíte, že takovýhle sekvencí jsou tam miliony a každá je vlastně jiná, tak potom z toho máme docela takový zmatek. Tenhle zmatek my potom dáváme na UPLCMS, neboli na kapalnou chromatografii spojenou s nocní spektroskopií a studujeme vlastně, jestli se nám tam neobjeví nějaká nová RNA modifikace. Pochopení RNA modifikací a jejich chemické struktury je velice důležité. Například modifikace kódující RNA ovlivňuje vývoj embrya. Pokud si nově vznikající tvor chemicky neupraví svoji vlastní kódující RNA, může dojít k jeho opožděnému vývoji nebo až k jeho úplnému zastavení. Kniha se jmenuje Moravský kras v ponorné řece času a byla vydána v nakladatelství Akademia. Představuje ten moravský kras polihistoricky. Je tady vlastně od počátku, tam je vlastně ta první kapitola je o tom, jak ten kras, jak ta oblast vlastně, i když se nacházela úplně na druhé straně zeměkoule, jak to tady vypadalo vlastně předtím, než se začaly usazovat ty vápence, ze kterých moravský kras vznikl. Takže vlastně ten geologický vývoj je zajímavý, je tam vlastně potom popsán vlastně ten život v pravěku, to znamená živočichové, pravěký člověk, jako jak se to vyvíjelo a vlastně přechod až do toho středověku, novověku. Já jsem záměrně prostě nepsal dlouhý kapitoly, protože si myslím, že dlouhá kapitola o jedné věci příliš unavuje a rozkouskoval jsem to, myslím, asi kolem 40 kapitol je tam. Takže vlastně každá pojednává jednak o vývoji a jednak potom o těch jednotlivých úsecích a v jedních disciplínách toho moravského krasu. Takže je specifická tím, že opravdu představuje ten moravský kras z širokého spektra vědních disciplín. Kniha by měla být určená skutečně pro nejširší spektrum, ať už laické či odborné veřejnosti, protože, jak říkám, měl jsem dva recenzenty, kteří mě vlastně pohlídali tu odbornou stránku, takže jsem se snažil vlastně čtivou formou ty odborné věci vlastně jako kdyby prezentovat. Že vlastně třeba ten geologický vývoj, řekněme třeba pro základní školy nebo i pro střední školy vývoj krasu a ta geologie toho krasu je určitě použitelná. Si myslím, že je to materiál, který i na té odborné úrovni je. Zmíněnou knihu můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku, který významný hormon v období během těhotenství a těsně po porodu upravuje biologické hodiny dítěte podle jeho matky. Za A. melanin, za B. melatonin, za C. estradiol. Odpovědi zasílejte do 20. února 2018 na e-mail soutěž@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. Vítězi minulé soutěže Kateřině Majstrové gratulujeme.